myslí, že můžeš? Koho myslíš, že máš před sebou? Máš tušení, kolik vydělávám ročně? I kdybych ti to řekl, nevěřila bys mi. Víš, co by se stalo, kdybych se rozhodl přestat chodit do práce? Firma, tak velká, že by mohla být na burze, by šla ke dnu. Zmizela by. Přestala by existovat bez mě. Ne, je jasné, že nevíš, s kým mluvíš, tak ti napovím. Nejsem v nebezpečí, Skyler. Já jsem v nebezpečí. Muž otevře dveře a zabiju ho. To jako já? Ne. Já jsem ten, kdo klepe.